Zdravím všechny piráty a pirátky a vítám vás u dnešního kratšího speciálního videa. Mám pro vás dobrou zprávu, protože to vypadá, že Disney se rozhodl mluvit s Johnnym Deppem o jeho roli Jacka Sparrowa v Pirátech z Karibiku 6. Na stránce change.org totiž vznikla petice, která má kolem 400 000 podpisů a vypadá to, že se Disney rozhodlo k téhle petici přihlídnout. Pořád je tu ale spin-off, ve kterém by měla hrát hlavní roli Margot Robbie, což je herečka, která hrála například ve Vlkovi z Wall Street, nebo hrála taky Harley Quinn. A tento spin-off, ten by měl pořád být a pořád by v něm měla mít hlavní roli Margot Robbie, protože už vzniká. A tohle to nám může indikovat to, že se Disney chystá Johnnyho Deppa obsadit jako Jacka Sparrowa jenom z důvodu, aby jeho roli nějak rozumně ukončilo, protože má ve vývoji další film a Johnny Depp je pro Disney hodně drahým hercem. Takže je možné, že tento výskyt Johnnyho Deppa bude poslední. Určitě mi napište do komentáře, co si o této novince myslíte a taky se koukněte do popisku, kde je odkaz na článek, ze kterého jsem tyto informace čerpal. Já se na vás budu těšit u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to?